Takže ahoj, já jsem na dnešním videu a tady to video je teda, že budeme hrát s babičkou takovou hru jednu a ta hra, prostě budeme hledat takový plastový ovoce. Je to taková prostě bláznivá, ale to se vám bude líbit a jdeme na to. Boty mám a můžeme jít. Tady mám to ovoce takhle, nebo není to ovoce, je to spíš zelenina. Čekajte. Co tady dělá ryba? No to je jedno. Ahoj, bábi. Ježišku svatá. Co? Ty máš pěkný košíček. Takže, bábi, víš, co dneska budeme hrát za hru? Asi to bude velryby, lovily, malé rybičky v Tichém oceánu. Ne, bábi, dneska budeme tady, máme zeleninu v košichu a takovýto věci a já tě prostě skovám Aha, ty věci a ty to prostě budeš pak hledat, jo? No. Tak jo, tak já ti to jdu skovat a zavři oči, No, babi. ale kolik jich aspoň? No, Nebo řekneš některý, neřekneš některý? no, já ti pak řeknu, až to bude stačit. Tak zatím zavři oči, babi. Tak jo. Já to dám zatím sem takhle. A tady to teda budu teďka skovávat. Tady to. Nekoukáš, babi? Babi, neskovala jsem to tak jakože složitě, takže... Bych to mohla uvidět jako. No, myslím si, že bys to mohla uvidět, že jo, diváci. Jo, a kdybyste slyšeli nějaký zvuky, tak já nevím, co tady dělají ty sousedi, ale prostě tady něco bagrou, nebo já nevím, si tam něco stavějí. Já vůbec nevím, co tam stavějí. A babička tady hledá, už něco přehlídla. Ježiši. Ano, no jo, zelený v zeleným, bodej by nepřehlídla. A už další ti nebudu radit radši, babi. Děkuju. Takže máš jeden, neboli jeden bod. Mám zelenou papriku. Teď už další zase najdeš, tady to je hodně viditelný. Červená paprička je. Kukuřice. Jop. A další kuku. Ještě to není všechno, babi. Ještě to není všechno. Ne. Ale bože. Babička našla papričku. Oh yeah. Tak co, babi, našla jsi už další? Našla jsi už další? Koukej se před sebe, babi. A jo, našla. Našli. Tady to je už vážně primitivní. A ještě někde? Jo, ještě myslím, že jedno tam je někde. Ano, jedno. Jo, brambora, no to jsem úplně zapomněla, ale ještě tam jsou, babi, takže Ještě jo. musíš ještě hledat. Hele, Kačenko, a pokud je nám narciska. Jo, super, babi, tak hledej. Babi, pojď sem, tam to nahoře není, je to tady někde, v tady těch oblastech, jakože. Babi, je to někde v tady těch oblastech, jako tady, dole. Tady dole, to je někde, babi. Já koukám, no. Dole. Tady někde prostě dole, tady to je. Babi, už si to přešla. Prosím tě. Babi, je to před tebou skoro. No. Tak a to je všechno, teda Krásný to myslím. bylo. Babi, pojď sem. Takže babička našla všechno, že jo, babi, jsi šikovná. No, děkuju. Takže máš plný počet bodů, i když jsem ti někdy radila, to vůbec nevadí, protože nějaký byly zase těžší, že jo. Takže se s vámi loučíme